Jak? Serafima. Serafima, jo. Ježíš, to je jméno, to vůbec neznám, ale je krásný. Tak, Sarafinko, říkám to dobře? Jo. Nebo Sáro ti budu říkat, jo. Ne, jo. Tak Saraf, pojď ke mně, to je lepší. A řekni nám básničku, jo? Nebo nějakou písničku. Třeba nám odříkej skákal pes přes oves. Ne, já to neumím. To neumíš, jo? Tak kde žilíš tak táboru? Já to popletla, doma. Tak něco jinýho. Takhle nevyhraješ CDčko. Snaž se. Tak když nebudeš vědět, tak dostaneš aspoň cenu u těch, jo? Tak jedem. Si a Sofia a a. Si a Sofia a a. Kom bom pri di di de, kom bom pri di di de. Seke lo, seke lo. Seke solo, seke ja je so jo jo jo. Mi a Sofia a a. Kom bom pri di di de, kom bom pri di di de. Seke lo, seke lo. Seke solo. To mi stačí, a to bylo španělsky, že jo? No, tak to je nádherný, tak musíme zatleskat. Takhle velká holka, ona umí španělsky, to já neumím ani pořádně česky, a ona umí španělsky, tak. Hele, já tě odměním rovnou, dej mi útok králíků, jeden. Tak, tady máš ode mě CDčko a je jenom tvoje, jo? A můžeš ho pouštět kamarádům. Tak, a teďka pojď ke mně ty. Jak se jmenuješ? Tereska. Tereska. A Teresko, co nám řekneš ty za básničku? Nebo zaspíváš písničku? Prosím tě, hlavně ne německy, jo? Motýle ve vzduchu. Tak, jdeme do toho. Počkej, motýle ve vzduchu trénují přemety a když se uhlaví, sednou se na květy, sednou se na květy, jenom tak na chvíli vesele zabřučí. Písničky motýlí, písničky motýlí, čmá a čmáčí, písničky o světě, který se otáčí. Výborně, taky zatleskáme. No tak vezmeme to starší cerečko. Protože tam jsou taky krásné písničky. My totiž budeme hrát z tohohle toho teďka za chvíli další písničku, jo? Tak, jak se jmenuješ ty? Vicky. Vicky, pojď sem ke mně, ať seš krásně vidět, takhle, otoč se. Jako kdyby si před sebou měla publikum, jo? Vicky, a co nám zaspíváš ty? Nebo básničku? Tam písničku. Tak šup do toho. Pod našima okny teče vodička, napoj by má milá mého koníčka. Já ho nenapojím, já se koně bojím, já se koně bojím, že jsem malička. Můj koníček v rámí, ten nic nedělá, jenom když mu řekneš, že jsi má milá. On mi hlavu sehne, ani se ti nehne, holka rozmil. Výborně, zatleskáme a připravíme další CDčko. Tak, tady máš od nás CDčko a ještě jeden potlesk. Tak a máme tady další dvě holky. Tak pojď ke mně, princezno, takhle. Tak, jak se jmenuješ? Natálka. Natálko, a co nám ty? Zaspíváš nebo zarepuješ? Nebo vásničku nějakou řekneš? Co pak? No, no, onem, šup. Skákal pes. Přes oves, přes zelenou louku, řekl bych sám, nevím. Hop, a byl pryč. Nevadí, dáme ti CDčko, snažila jsi se strašně moc. Takže od nás dostaneš další CDčko. Tak, tu máš a zatleskáme. A máme tady pátou soutěžící. Ahoj, jak se jmenuješ? Gabriela Ušičková. Gabriela, jo? To je Gabinka, to je krásný jméno. Tak Gabinko, tak co jsi si pro nás připravila? Kočka se knihou.
tak šup s ní sem. Kočka se díl přes oknem. Nelipiš jedne smoknem. Výborně, to mi stačí, dáme další cečko. Tak, zatleskáme pořádně. Holky dostali cedečka za chvíli, si samozřejmě vezmem kluky, na paškál, jak se říká, ale teďka umíte sluňata udělat. Tak schválně, jo. Budeme všichni dělat sluňata, jo. Při tyhle ty písnice. Tak, jdeme do toho. Jsou tady sluňata písnička. A děláme slovy.